Přátelé, ahoj, já jsem Václav Otruba, sledujete Vencovu zašívárnu. Já vás vítám u nového gulášku. Na úvod klasicky poděkování podporovatelům, členům zašívárny. Jsou jimi Blamáš, Jan Straka, Ondřej Svorník a Martin Kopřiva. Já moc děkuji, moc si toho vážím, je to úžasná podpora. Pokud se i vy chcete stát členy zašívárny a podpořit tento kanál, budu samozřejmě jedině rád. A ty formy podpory je víc, můžete se podívat na web www.vencovazasivarna.cz a vybrat si, co je vám nejbližší. Budu moc rád. Tenhle měsíc květen, byl pro vývoj zašívárny nesmírně důležitý a konečně se podařilo překročit hranici 1000 odběratelů, což je taková pro mě osobně psychologická hranice. Já moc děkuji, opět moc si toho vážím. V tomhle měsíci také byl vypuštěn první díl nové rubriky, která se jmenuje 7 v pytli. Je taková uvolněná pohodová rubrika, ve které vždycky daný host představí svých oblíbených 7 věcí, jakýchkoliv věcí, věcí, který má nějaký vztah. V prvním díle jste mohli vidět Jirku Rajna, a který tam měl knížky, vlastní cerečko, trsátko a tak dále. Já doufám, že se vám tahle rubrika bude líbit. Já si myslím, že může být hodně rozmanitá a vlastně docela i poměrně do zábavná. Já jsem tenhle nápad nosil v hlavě docela dlouho a pořád jsem si říkal, že nevím, nejsem si úplně jistý, ale uvidíme. Já doufám, že se opravdu líbit bude. Ještě plánuju jednu novou rubriku. Myslím si, že první díl by mohl být vypuštěný teďka v červnu, tak uvidíme. A jo, tenhle ten měsíc byl úplně super. Já z hlediska zašívárny jsem nadšený, protože ta videa měla poměrně úspěch. Třeba Anička Kounicová z kapely Terminator X, tak ta už je teďka ve chvíli, kdy to točím, má zhruba nějaký 3000 zhlídnutí, což je krásný, její top 5 vůbec. Na Aničku byla super zpětná vazba a ten rozhovor byl parádní. A dokonce jsme si vlastně i v zašívárně zaspívali, a to s mojí kolegyní z kapely Auny, tak já vám to tady rovnou pustím. První koncert Audi v historii. Jasně, vemte to v filozofkách. Tak jo, a pustíme se do komentářů. 7 v pytli. Autorem je Sir Vondra. Musím říct, že tento koncept je naprosto super. Video mě moc bavilo. Člověk se sám zamyslí, co pro něj důležité. Jak v pytli, tak mimo něj. Moc děkuji. Vážím si této zpětné vazby a jsem rád, že se nová rubrika líbí. Já musím říct, že i Jirka Rajn z ní měl radost, říkal jsem si, že to je výborný nápad a opravdu, že, jak jsem už mluvil o tom, ta rozmanitost toho pořadu může být, nebo té rubriky, může být poměrně velká a zajímavá, takže já jsem sám zvědavý, kam nás to do budoucna dovede. Nejlepší desky roku 2004 a autorem je hodně zajímavý nick 22A19P5R. Oceňuji zmínění Kitty. To album je fakt dobrý. Otvírá klusou prety. Sype neskutečně. Mimochodem, za měsíc vydávají po 13 letech nové album. Dle singlu to nevypadá špatně. Já jsem rád, že někoho potěšilo zmínění Kitty. Já si pamatuju Kitty v té době
a kolem toho roku 2000, kdy oni začínali, tak oni jak spadali do té nu metalové vlny a byly to holky, kterým tenkrát mohlo být, já nevím, zhruba 16 let, tak se o nich samozřejmě mluvilo jako takový rychlokvašce, která vlastně, kdy někdo využívá takovou tu nu metalovou vlnu a teď se sestavila holčičí kapela a chce se na to trošičku svíst, ale ta kapela ukázala svoji dlouhověkost a ta kapela funguje stále a má tah na branku a já ji vlastně moc fandím a mně se moc líbí vývoj kapely Kitty, kde do toho nu metalu, kde tam ta určitá trendovost samozřejmě cítit byla, přešli dá se říct do čistějšího metalu a každá ta další deska byla podle mě docela zajímavá, takže já se moc těším na novinku a tady jak píše autor, dle singlu to nevypadá špatně, tak já s tím absolutně souhlasím, protože můj první dojem z nových singlů je poměrně dost pozitivní, takže jo, Kitty, jsem moc zvědavý. Tak, Dio, kdy jsme hodnotili s Jirkou Reinem diskografii této legendární kapely, autorem je Kuco. Tak dnes jsem si dal do playlistu Dio, Magica, Candlemass, Eden, Black Sabbath a tak dál, tady vyjmenovává alba. Nasadil své pracovní Tinhiri P1 Max, aktivoval náhodně přehrávání s Bass Boosterem a parádní noční za mnou, ani neví jak. Velké dík kluci za další parádní video a mnohé inspirace, když člověk začne až slintat po muzice, kterou rozebíráte s hosty. No, tohle mě udělalo obrovskou radost a takhle, když někoho dokážeme inspirovat nebo třeba motivovat k tomu pustit si takovou nějakou muziku, tak samozřejmě je to úžasný a hele, takhle mi udělali videí. A to není jenom s Jirkou, ale i s jinými hosty, protože já si zvu především lidi, u kterých vím, že jsou to fakt jako hudební nadšenci, kteří tu hudbu naprosto zbožňují. Tak pro nás je to obrovská nostalgie, když se o těch albech bavíme. A proto my i se bavíme o kapelách, které opravdu máme velmi blízký vztah. Takže třeba ten Dio, jo, když jsme mluvili s Jirkou o albu Magica a podobně, tak já jsem vůbec cítil, jak to mnou projíždí. A podle té zpětné vazby od vás diváků si myslím, že je to vždycky jako cítit, že opravdu tohle máme moc rádi. Tak další komentář, to pětka Karolíny Korecké a autorem je Ondra Svorník. Super video, bavil jsem se moc. Karolína skvělá, krásná, sympatická, zábavná, veselá ženská. Rozáří celou místnost. Jo, tak s tímhle naprosto souhlasím. Hele, Karolína byla totální tajfun. Ona přišla, zdála se mi trošičku nervózní, ale pokecali jsme a pak to z ní jak spadlo a ta ženská je takový smíšek a takový nositel pozitivní takový aury, že ona odjela a já jsem ještě 2-3 dny cítil, jak jsem nabitý jako pozitivní energií a je to přesně ten host, který já zbožňuju v zašívárně, který vás opravdu napumpuje tou energií a tou dobrou náladou a potom třeba, když to video stříhám, tak se mi tady udělá ten rohlíček a hele, Karolína to byl jeden z nejpozitivnějších lidí, co jsem tady v zašívárně měl a ten rozhovor byl boží a já se těším, až zase Karolínu někde potkám, tímto tě Karolíno zdravím, byla si skvělá. Tak, top 5, tentokrát Mily Ješkové a autorem je Milan. Jakmile někdo řekne, že nemá rád Slayer, tak vypínám. No, a jsem to Mily posílal a Mily psala, že už od toho, co to přečetla ten komentář, tak už teda poslouchá všechny desky Slayer a pořádně to do sebe nasává a možná si tu reputaci u tebe, Milane, zlepší, budeme doufat. A top 5, ještě Mily, tentokrát autorem Petr. Hezká, sympatická, ještě hudební gag milující metalové kapely ze Skandinávie. Asi jsem se zamiloval. Sen jsem neznal, ty si určitě vyhledám a mám chuť si jít pustit po delší době Nightwish a možná i ty Hymn. No, ta zpětná vazba na Mily byla taky skvělá. Mily je zase opravdu hudební fanoušek a velký srdcař. Skvělá osobnost, skvělá žena. To jsem si taky užil, tohle natáčení. Ale jenom s tím asi jsem se zamiloval, tak podle zpětné vazby vás bude víc. Takže Mily, to bude boj tohle. No a ještě prásknu, že Mily je zadaná, no. Budete to mít, kluci, těžký. Každopádně já věřím tomu, že z Mily se ještě někdy v zašívárně zase potkáme. Mily je skvělá. Tak, Amorphis, kdy jsme hodnotili všechna alba této kapely, autorem je Rolf. Já jsem jenom vytáhl, ten komentář byl dlouhý, tak jsem vytáhl jenom výňatek. Skvělý rozhovor o kapele, která mě dost baví. Je to, jak říkáte, co člověk, to názor. Řeknu otevřeně, že nemám rád alba, kde převažuje zpěv Passio Koskinena.
Možná je to tím, že poslouchám hlavně Melodet a bylo to na mě jednoduše už příliš moc. Kdyby zůstal, už si je neposlechnu. Pro mě bylo požehnáním, že odešel. A to mi Jouce naopak spásou. Skvělý variabilní hlas, charismatický frontman. Hej, já v tom videu Pasiho chválím a říkám, že ty desky mám moc rád a zatím si stojím naprosto. A já ho jako zpěváka na těch albech mám popravdě fakt radši než to Tommyho. Ale já naprosto chápu tenhle názor, naprosto chápu tenhle komentář a jak už jsem říkal i v tom videu, Tommy Jouceň je naprosto dokonalý frontman. To je frontman, kterýho chcete do každé metalové kapely. Nesmírně charismatický, má rozmanitý hlas, má obrovský drive v tom hlase, on dokáže tak skvěle zařvat. Prostě, když ho vidíte na tom pódiu, tak jo, to je opravdu frontman, kterýho chcete, takže já to opravdu chápu. Tak, tady komentář ke staršímu videu, který už možná třeba 2 roky starý, a to byla diskografie kapely Queen a autorem je Wraxler. Já jsem zase vytáhl jenom kousíček, na který jsem chtěl zareagovat. Life Around the World, jenom dodám, to je živák Queen, poslední vlastně, dá se říct živák, s Adamem Lambertem je to. Je opravdu zajímavé na poslech, protože první, co mě napadlo, bylo císař je nahý. Když si poslechnu živáky s Merkurym, tak tam srší energie a dravost, což je pochopitelné. Merkury byl živel a byl mladý a z té je i kapela. Teď jsou to pánové, který jde pomalu na 80 a ta energie tam není. A to je přesto, že Lambertovi je přes 40. Opravdu jsem čekal, že když už nic, tak to ten mladý zpěvák utáhne. Ale bohužel. No, a já musím říct, že jsem tenhle názor měl taky. A vlastně ho možná tak nějak mám pořád. Ale zrovna tenhle živák, Life Around the World, tak já jsem si k němu tu cestu našel. Já jsem si ho koupil před časem v zahraničí, kdy byl ve slevě v jednom obchodě a vlastně díky tomu jsem si ho koupil asi jako za plnou palbu by do toho nešel. Ale já jsem prostě neodolal, já jsem obrovský fanoušek Queen. A říkal jsem si, jo, hele, tak ten vinyl vypadá to hezky, tak to zkusíme. A jo, když jsem to doma narval na tom gramci, nahulil, tak jsem si říkal, aj jo, já prostě, ono to nějak hraje. Já si třeba úplně nemyslím, jak tady autor píše, že ta energie tam není. Já ji tam celkem cítím, ale na druhou stranu naprosto souhlasím, že je to pořád nesrovnatelný s tím, co ty Queeni dělali samozřejmě před tím rokem 91. A když si člověk pustí živák třeba z Wembley a vedle toho tohle, tak je jasný, že je to někde jinde. Queen to byla naprosto vzácná, unikátní, monstrozní kapela, ve které se sešly 4 obrovský, neskutečné osobnosti a ty spolu tvořili ten dokonalý, nádherný celek. A to se opravdu podařilo v historii hudby, si myslím, jenom párkrát, tak to by třeba napadají třeba Beatles. Jo, ale opravdu to jsou takové ty osobnosti, které jsou sami za sebe skvělý, ale když jsou spolu, tak to fakt exploduje. Jsou kapely, kde ty výměny se přežít dají, kde to je prostě tak nějak, dá se třeba přirozený, ale zrak Queen jsou podle mě kapela, kde ta čtyřka je forever. Tak jo, na závěr poslední komentář. A to bylo k rozhovoru s Pačesem. Autorku je Vendula. Spojení s Bárou Basikou je to nejlepší, co jste pro tento svět mohl udělat. Děkujeme. No, Pačesi žije svůj sen. Já hrozně rád vzpomínám na Pačese, když jsme se bavili v zašívárně. Zhruba 2 roky zpátky on říkal, mým snem je něco natočit s Bárou Basikovou. Já jsem říkal, tak do toho jdi. A on do toho šel. A ze singlu je najednou celý album, koncerty. Takže to spojení evidentně funguje. A já mám obrovskou radost, že to spojení funguje, protože já mám radost, když si lidi plní svoje sny. Takže Pačes, palec nahoru. Tak jo. Komentáře všechny a my se přesuneme do finále tohohle videa a to je vinylový tip měsíce. Já udělám trošičku jako blamáš, jo, protože říkám vinylový tip měsíce, ale oni jsou to alba dvě v jednom balení. Oni vyšli samozřejmě samostatně, to byly samostatné řadovky, ale já to mám takhle v tomhletom, na tomto dvojvinylu a je to Nordland od kapely Báthory. Já poslední dobou zažívám plně takovou nějakou Báthory, prostě taky nadšení, kdy mám neustále chuť si Báthory pouštět a poslouchat, hlavně ty jejich vikingský alba. A já ty Nordlandy opravdu miluju. Já si pamatuju, když Nordland
první tenkrát vyšel, takže měl i poměrně dost negativní recenze. A já to dodnes nechápu. A někdy je vidět, jak z nějakého historického hlediska, jak občas to přijetí některých těch alb v době vydání je vlastně, a nechci říct cestný, to je každýho věc, jak to recenzuje, jo. Ale prostě, hele, Nordland. Já znám plno fanoušků Bátory, kteří považují Nordland za to nejlepší, co Bátory kdy natočili. Ve svý době jste se mohli leckde dočíst, jak je to špatný. Ne, Nordland je bomba. Obě ty alba jsou naprostá bomba. A já vůbec nevím, který je lepší, jestli jednička nebo dvojka. Já to beru takhle jako takovýhle celek. A jsem z toho nadšenej. A já jsem rád, že Kvort, on s ní Bátory prostě připravil, aniž by to samozřejmě bohužel věděl, jo, tak na závěr kariéry takhle dvě silné desky, protože ta doba před těmi Norlandy byla taková, dá se říct, rozpačitá. Ty desky Bátory v těch devadesátkách nebyly úplně nejpovedenější. A když nepočítám Blood on Ice, ale Blood on Ice byl natočený dřív, ale Nordland, jo. Já to mám takhle v tomhle vydání, jak jsem říkal, jsou obě dvě desky, takhle jako dvojvinyl. Já jsem se toho strašně bál, když jsem tenkrát pouštěl poprvé, protože každý to album má zhruba 60 minut a to je na vinyl úplně darda. Jo. A říkal jsem si, to musí ten zvuk poznamenat a ten pocit z toho úplně nemám, že to bylo špatný, poslouchal jsem mi to úplně na pohodu. Já jsem docela pes na ten zvuk a ty Bátory samozřejmě mají svůj specifický zvuk, jo, takže opravdu nejsou to Pink Floyd, ale hraje to dobře, já jsem teďka jsem to drtil furt dokola tyhle ty dvě alba a hele, já když to vidím, Mother Earth, Father Thunder, ha! Miluju Bátory. Musím dokoupit, ještě mi chybí nějaký alba, napište mi do komentářů, co vy a Bátory, to mě zajímá. A jestli bychom se třeba někdy taky nemohli podívat na celou diskografii, já myslím, že to bylo být zajímavý, kuru těch Bátory, protože ne každý se tam možná úplně shodne. Tak jo, přátelé, to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju. Tohle video je vždycky jaký poděkování, Kulášek, je především o poděkování vám, fanouškům a divákům. Před námi je další měsíc a já vám už teď můžu říct, že opět bude nabouchaný skvělými rozhovory, aspoň doufám, z mého hlediska skvělými. Někteří jsou natočený a mám z nich radost, takže doufám, že si je užijete z té, jako jsme si to užili my. Mějte se krásně. Ahoj.